To si děláš srandu. Ne! Jde po mě! Venda, Venda tady běží, Venda tady běží! Ahoj, jsem Aki a vítám další Robloxu tady s Vendou. Čau! Dneska tady máme po hodně dlouhé době Blox Hunt. Kdo nevíte, co to je, je to něco jako hide and seek v podstatě. Hledáme, chytáme a snažíme se co nejdýl přežít. Jinak dneska, pokud byste se všimli, že mi to tady dneska svítí, dneska je večer a někdo si na streamu furt stěžoval, že to, že... že nesvítíš. že nesvítím, ano, přesně tak. Já se tady schovám jako za keř. Myslím si, že mi to ale jako neprojde. A ještě se jako musím natočit nějak jako dobře. A pojďme se... Tady bude asi očividně jako víc keřů, jo, koukám na to. Tady týpek se dokonce schoval za keř v keři. Dává to smysl? Keř v keři. Jako ale úplně jako vlastně tě ne, tak on je nějaký malej, jak, já nevím, jo, hrneček. To je to slovo, hrneček. Tak se schoval v keři s hrnečkem. Okej, doufám, že Venda nechytá, že ne? Ne, nechytám, ale chci říct, že já nesmím udělat tu stejnou chybu, jako dělám vždycky, a to, že se na začátek prozradím, co já ve finále jsem, protože potom Makina chytá, jo, že se s ní stane ten seeker a Makina tím pádem ví, co má hledat, takže kašlu na to a nebudu Makině říkat, co jsem vůbec. Dobrý, teďka já vlastně jsem to řekla, že jo, co jsem. No právě. Ale tam běhá další ten hrneček. Dobrý, no, tak nevím, máme tady zatím, neslyším zvuky, nebo se mi to zdá? No má jsou slyšet, já nevím, jo, ale nějaký tam pohodě, jsou, Maki. Jsou tam nějaký, ale není tam jako hudba, takhle, zvuky tam jsou, není tam hudba, chápeme se. Lehká. Není hudba? Lehká tam je. Lehká hudba tam je, ten týpek tady vole, furt tady běhá jak blbec, jinak zatím nikoho nechytli, na to, že to jsou jako dva chytači, tady jim běhá prostě hrnek a nechytí ho, jsou nějaký divný? Jsou to nějaký celkem trapáci, jako dokonce byli kousek ode mě a nic. Kousek od tebe, teďka nebo předtím? To ti řekl, neřekl. Dobře, já bych řekla, že jako na to, že mají ještě jako minutu a půl, tak si myslím, že nás asi jako všichni neodhalej, jo? Zatím jsou no, určitě. Dost marný, což je celkem pro nás výhodný, pro ně celkem špatný, ale co se dá dělat. No ale co si budeme, proč vlastně to hrajeme? Byl tam nějaký update, je to něco jako novýho, něco tam je novýho, ještě nevím teda pořád něco. Můžu dát taunt, tak to dávat nebudu, klidně si zaběhni do toho domku. Jo, takže teďko můžeš dát taunt, takže to někde kolem tebe, jo. Okej. Okay. Dobře, že jsem teďka chytil někoho, ale jak kdyby se... Dobrý, ten týpek asi koho chytil, tak nešel ke mně, takže dobrý, zůstávám tady, no on je furt u mě, jo, dávat to nebudu. No jenom Makina říkala s tím updatem, jednoduše vyšla verze 3.0 této hry, Makina říkala, že tam nepřijde, že by tam bylo něco novýho, mně teda zase přijde docela dost, že se změnily postavy, že jsou postavy taky trošičku jako jiný, jo, jako víc propracovaný jako modely to má. A nevím, jestli jsou tam nějaký nový mapy, ale to se samozřejmě uvidí. To se uvidí na postavě, já jsem je moc neprohlížela, protože jsem zrovna začínala, nebo zrovna jsem zapínala videa, takže vlastně jsem se na to pořádně nepodívala, koukneme se na to pak spolu, ale zatím to je celkem slabota, co si budem, jako týhle tý hry. Máme krásný 10 sekund, přežili jsme, zvládli jsme to. Pohoda. To je pohoda, já teďka vlastně už můžu běhat a vlastně ten, co se tady už despawnul, chápeme se. Co jsi byl, koš? Já jsem byl hrneček. Ten, co tam běhal? Ne, já byl hrneček, který byl za dveřma. Okay. Fakt je nový... ještě postavy jsou jiný. Ne, ale je nový lobíčko. Rozšířili ho. Je rozšířený, ale ty postavy jsou prostě takový víc propracovaný, já nevím, prostě graficky to vypadá trochu jinak, nevím. No možná si nepamatuju, což je pravda. Možná mi přijde, že nevím, jestli jsme měli to na těch nohách. Ha, nový mapy! To je kino! Oh. Kino? Maki, pojď hlasovat pro kino. Snažím se, jo? Běžím tam. Tady, hele, čuč, máme tady kino, pak tady vypadá, že máme nějaký obchodňák, ale ten už jsme podle mě měli. Jo. A pak je tady nějaký Jungle Research Facility, to jsme teda taky podle mě neměli, takže máme tady asi nejspíš možná nový mapy, to je docela fajn. Já jsem chtěla říct, jak to mám poznat, co to je vlastně za mapu, když tam je jenom název a já si nevšimla, že to je na spodu. Ježišmarja. Stává se. Samozřejmě bych byla ráda, kdyby jsem byla zrovna Seeker než Hydra, ale... To si děláš srandu! Já to mám štěstí, co jsem ráda! Až moc velký. Nebudu kecat a celkem se mi líbí moje mašle.
moje mašle je cool. Mašlička, ano. Ano, ano, ano. Tak jo, máš aspoň štěstí, že si můžeš kouknout na novou mapu vlastně. Já ještě ne, za chvilku mě to tam teprve pustí. No jako já jsem spíš měla mysl, jakože, no spíš, že to není štěstí, víš, že máš novou mapu. Jo, pravda, protože vlastně ani nevím, co tam je, za co si tam můžeš schovávat. No, docela dost věcí. Tak kdyby mi to aspoň neřek? No ne, to ti neřeknu. Oh. To zbláznila, ne, ještě. Ne. Máme tady lobičko, kdy vlastně tamhle můžete získat další token, ok, tam teďka bych to nestihla, že jo, takže to nemá smysl tam běžet. No, tak jsem na to zvědavá. A kdy nás to porte? Kdy nás to porte? Jo, už. Hele, já jsem schovaný, tak jsem zvědavý celkem, jo. Jo. Jako, tady jestli nějaký... mě najdeš, tak to bude zajímavý. Je tady nějaký... Tady už někdo pouštěl tam. Tyhle, tohle mi přijde divný. Asi ne, prej. Asi ne, prej. Tyhle, a to je celkem jako... dost jako míst. Hlavně ona je celkem velká ta mapa. Reálně. No, super, někdo tady dává taunt, skvělý. A to je takový složitý, jak mám vědět, jako co tam, jako co tam patří a co ne. Tyjo... Já ani, no. To je takový, no na hovno. Teďka si říkám, jakože, a týpek je nějaký dobrý, už dva našel, nebo jednoho. Ty krása, dobrý, no. Jsem chtěl říct, že nevím, kolik tady je kin, jako kinosálu, víš, jsem jako no, nekoukal, já jsem... celkem dost. Já jsem se prostě šel rovnou schovat a nekoukal jsem, protože to bych jako samozřejmě rád bych si to prošel do mapu, ale nemám čas. No jasný, ale takový to, co je třeba blbý od klasického pití, pojď sem. Pití? Ty vole, pojď sem. Makina chytá pitíčko? Jo, tady běhá jak blbec. Jenže já mám taky už málo hápek. Ty vole, proč je tak rychlej? A ještě já si ho neumím trefit. No tak. Pojď sem! Parchanta jeden! Není to Václav, že ne? Jako až takhle, Maki. Že to seš ty? Ne. Tak pardon, ale jak se k němu mám dostat, když je rychlejší než já? No to já ti neřeknu. Já jsem zatím v suchu, já jsem celkem rád. To věřím, červený pití to je. Teďka se možná změnil. To je ale... Urňa! To je zmetek. Jinak jsem teda už teda chycenej, skvělý. Ale chci ti říct, prošla jsi se mnou. Jo? Jo. A dávám byla si tam. Vedle mě, byl jsem popcorn, prosím. Byl jsi popcorn? Byl jsi na začátku nebo v nějakém jiném sálu? Byl no. Jsem v kinosále a procházela si mnou jednoduše, no, takže... To je, jako, jak to mám poznat, kdo to je, že jo? Byl jsem v kinosále a byl jsem mezi sedačkama. Jo, ok. Na zemi. Já spíš vždycky nevím, jako jestli to daný, jako jestli jsem do toho trefila se, anebo ne, protože ono, jak to udělá ten jako laser, tak jako pořádně nevíte, jestli jste se teda trefil, anebo ne. No, nedivím se, hele, 3 sekundy. Je to tam, no. Jeden bohužel nebyl nalezen, ale nevím kde. Nevím, je možný, že to bylo to moje pití, ale pardon, fakt nevím. Moje pití. Co je možná nevýhoda oproti Hide and Seeku, co jsme hrávali, jako myslím tu jinou hru, takže vlastně tam, jak si můžete projít tu mapu a vidět, kde co je, tady to nejde, takže to je takový... složitější, těžší. No teda, hele, tak co bude mít teďko? Jako schválně bude teďko mapa, nějaká novinka? Nevím, koukej, mám 40 sekund, oh. Já si chci tady přeskákat to obíčko. Hele, máme tady nějakou novou, jo, Moonbase dokonce, jo. Tak to bychom teďky mohli dát. Pak je nějaký Blocks Manor, ale to myslím, že taky možná je nový, jo. To je hustý, evidentně tady je docela dost nových map, to se může hodit. Jak jsem se tam chtěla dostat? To bylo nějaké těžké, jako. Já, vy do té vody nesmíte, no tak to je hrozně složitý, ty vogo, jestli tam jako nesmíte. To se tam jako nedostanu. Za těch 40 sekund, to je celkem těžký. Ale nevadí, no teďka asi jako pravděpodobně nebudu teďka seeker, takže budu, ano. Urni, já taky nejsem. Jsem možná ráda, já to nemám ráda, když Venda chytá na jednu stranu, pak nemůžu říkat, co jsem, že jo. To je pravda. Takže to je taky takový nepraktické, co se mi jako moc nelíbí. Joj,
Tute. A jo, možná jsme ji nakonec měli. Tu hodu už jsme měli jednou. Okay. Tu si pamatuju. Ale je hrozně jako taková divná, no, ta mapa. Já nevím, kam pořádně poběžím, protože takový to, jak jsou to jakoby jenom takhle ty čtyři baňky, tak mi to přijde takový hrozně složitý se schovat, když pořádně nevíš, kam máš jít. No, já se ti vůbec nedivím. Ale já už jsem schovaný, já jsem se schoval, nebudu říkat za co a kde. Jo, už bych se zase prokec. Mhm, a což je celkem škoda. Ale mě to nevadí. Já jsem takovej ten pohárek, nebo svíčka, nebo co to má být, nevím, co to je za divnou tekutinu malou. A mně to připadá jak svíčka, jo, ještě tam chybí jako ten knot a je to svíčka. Za to jsem schovaná se na stole. OK. Takže co seš ty? A dobře, tak já jsem knížky. Aha. A jsem v knihovně. OK, a jsme ve stejné místnosti? To ti nepovím, to nevím. Já vidím jako jenom na tu knihovnu a nemůžu se ani otočit, abych jako někam koukal, jestli sem někdo jde nebo ne. Takže jo. Nevím, jestli jsi vůbec byla. OK, tak nevadí. Nevadí. Zatím máme teda chytači jenom dva. Tady jdou po květináči, co tak koukám. Takže budu se snažit, abychom přežili. Ale jako co si budeme, fakt tenhle ten hajdencík je takový hodně jako složitější. Ale jsou tam i chytavky, ale jsou složitější. Ale takovej nostalgický. Nostalgický, takovej staršího typu i staršího designu. Je to i takový jako mnohem, jak to říct, zdlouhavější, než někoho člověk najde nebo tak, takže jako dlouho čekáte. To si asi můžete všimnout na našem, že nevíme teda co a jak, jo, ale teprve jednou chytili, co tak koukám. Takže teďka už jenom prostě čekat na to, jestli vás najdou nebo ne. Někdo ke mně teďko jde? Jo. A jak se jmenuje? No, uvidíme, no. To ti nepovím, nevidím tam. Já vidím jako tu, ten, jak se tomu říká, no. Jenom to červený vidím, víš, jako zase. Dobře. Tady je třeba týpek, který vole tříská úplně do všeho. Okej. Těžko říct teďko, jako fakt nevím, mám tady u sebe dva, jo. Pyro se jmenoval. Jo, tak jsme ve stejné místnosti. To si děláš srandu, ne! Jde po mně! Venda tady běží! To není vtipný. To byl ještě knihovny z druhé strany, toho jsem se nevšimla. Kurňa, pojdu po mně. No, jsem mrtvej. Takže, Maki. Mm-hmm. Ahoj, jdu za tebou. Že ty ses tady schovala za něco jinýho, viď? Neřeknu. No psí prdele, jak jsi to věděl? Nevím, já jsem zkusil random svíčku. Ještě jsem to říkala, že jsem na stole. To fakt? To už jsem se nepamatoval. Dve, pojď sem. Pojď sem. Je dobrý, že můžete tady procházet těma stolama. Dve, tady jsou dva? Mařeno! Ty jsi to stihla. Jo. A je tady složitější prostě někoho chytit. Jsem spokojená. Já to tady nebudu prodlužovat. Zahrali jsme si asi pravděpodobně jednu novou mapu. Mě to bavilo, hlavně když prostě se chytáme navzájem. A chápeme se, to má rád prostě každý, takže tak. Já doufám, že se vám to líbilo, my se vidíme příště. No, mám celkem chuť i na klasický hide and seek, takže uvidíme, třeba si ho v blízké době i zahrajeme. Takže tak, my se uvidíme příště, mějte se hezky a čus. Čus.